Já moc krát děkuji za pozvání paní Larise a našim skvělým dětem ze souboru Studánka, Studánečka a všem ostatním, kteří připravili a vždycky připraví strašně krásné taneční vystoupení a pěvecké. A jsem moc zvědavá na Žitomirské s jejich programem. A vlastně dneska končí Velikonoce pravoslavné, před týdnem byly Velikonoce katolické a Velikonoce jsou jedny z posledních svátků, které i v Čechách se ještě stále pojí s nějakými folklorními tradicemi. A to i ve městě. A nevím, jestli to všichni víte, ale já to jenom v rychlosti zopakuji, jak se slaví Velikonoce v Čechách. V Čechách se nepeče páska, ale peče se mazanec. Je to podobný těsto, jako je páska u vás. A hlavně se barví vajíčka. To je úkol pro holky. Holky paní malují vajíčka. A čekají, až nastane pondělní velikonoční ráno. Někdo jde do kostela v neděli, někdo nejde. Moc lidí do kostela nechodí. A v pondělí od rána do oběda je doba, kdy přijdou kluci a mají sprouky upletené pomlásky. A těmi pomláskami vyšlehají holky hezky na zadek, přitom jim říkají hody, hody, doprovody a jiné básničky, dejte vejce malovat. Holky strašně utíkají a nakonec jim dají takzvanou koledu. Když to jsou děti, tak si dostanou vajíčku malovaná, vajíčka čokoládová, když to jsou větší pánové, tak dostají nějakého panáka a na zdraví. Ale to není všechno, jakože by holky dostaly pomlásku a tím to skončilo. Po obědě se role obrací a po obědě můžou holky jít a polejt hezky chlapy vodou. Kdo není vyšlehaný pomlázkou, ten napřed rok uskne. Takže je dobré se nechat aspoň symbolicky nějakým tím jarním proudím přešlehat, aby měl člověk na další rok dostatek síly, energie a tak dále. Takže tady zase ještě zpátky se slaví trochu jinak a já jsem moc rád, že jsme tady dneska všichni dohromady sešli a budeme tady mít připomenutí českých Velikonoc vlastně na svátky ukrajinská. A doufám, že nám takovýto krásný start do letošního jara a letošního roku přinese jenom samé štěstí, zdraví a hlavně pokoj a mír. Děkuji. A ještě jednu moc důležitou věc. Tím jsem měla začít, ale to nevadí. Velice a srdečně vás pozdravuji od pana velvyslance Ivana Počuka, který tady dneska nemůže být s vámi ze zdravotních důvodů, ale vždycky jsem moc rád jezdí a na paní Larisu je ten soubor velice rád vzpomíná, takže se moc těší, že vás uvidí při nějaké další příležitosti a dneska tady s váma nemohu. Čechů Ukrajiny vás je dost moc i já si myslím, že tě tradice, které chráníme tady, budou hned chráníme, budou chránit se i dál. I my budeme často se setkávat. U vás to je vždycky krásné, u vás je to přivítí, i vaše soubory jsou krásné, i maličky, i maličky, vůbec maličky děti. Teď já už se koukám na starší skupinu a to už je ta, co byla předtím. Takže je to vidět, jak, se, jak rostou a jak pokračují svoji umění tanci. Takže hezký vám sladkou.